Vážení přátelé, srdečně vás zveme na 21. ročník Velikonočního festivalu duchovní hudby, který se uskuteční v 6 chrámech v centru města Brna. Zazní v nich příběh utrpení, smrti a vzkříšení Ježíše Krista, tak, jak ho převyprávěly skladby 6 staletí. (11. dubna v bazilice na Nebevzetí Panny Marie na Starém Brně uslyšíte unikátní provedení středověké liturgické hry Visitatio Sepulchri v podání ženského souboru Ensemble Tiburtina a vyvrcholením celého festivalu je slavnostní závěrečný koncert v katedrále na Petrově a zazní Schubertovo nedokončené oratorium v české premiéře Lazarus. Já vás o těchto velikonocích chci pozvat na duchovní koncerty, na duchovní hudbu, na festival, který je největší na celé Moravě. A také vás chci pozvat na doprovodný program.